Znáte to. Jdete si takhle na procházku se psem, nebo jedete na výlet. A najednou se vám vybije baterka. Setmí se. A nebo vás zradí navigace. Co když už se dneska domů nevrátíte? Lidé se občas ztrácí a poslední dobou přibývá případů, ve kterých se to nelehce vysvětluje, či se o tom neví vůbec nic. Od mikrofonu vás zdraví Honza a dnes jsem si pro vás připravil top 5 záhadných ztracení a pohřešování po osobách, která kdy byla zaznamenána. Glenn Miller. Glenn byl americký jazzový hudebník, major americké armády, který hrál často pro vojáky. 15. prosince 1944 letěl letounem do Francie, kde měl naplánovaný večerní program pro americkou armádu. Ale bylo špatné počasí a když přilétali přes kanál La Manche, letadlo zmizelo. Za celých 78 let se nenašla jak těla, tak ani vrak. Hromada konspiračních teoretiků to dává za vinu jevu UFO. Protože v té době ve velkém sledovali američtí piloti záhadné rychlé a kulaté úkazy, které se pohybovaly okolo válečné fronty. Owen Parfitt. Byl to starší pán, který žil v Anglii roku 1763 se svojí sestrou. Každý večer se dával před jejím domem. Tenhle červnový večer pro něj byl ale osudný. Muž byl pohybově omezen a svou sestru potřeboval vždycky, aby mu pomohla. Během toho, co si užíval krásný teplý večer a seděl přitom na terase a díval se na okolní dění, zachtělo se mu najednou dovnitř. Zavolal proto na svoji sestru, ale ta neměla v tu chvíli čas a říkala, že hned přijde. Jenomže když přišla, tak uviděla jen jeho velký kabát, který se válel na zemi. Dodnes je to velká záhada. A je to příběh, který se drží už přes 250 let. Záhada Lincolnova tunelu. V roce 1975 pár Wrightových jel z New Jersey po dlouhém dni do New Yorku. Cestou museli projet Lincolnovým tunelem. Žena z toho měla divný pocit ještě předtím, než do ní vůbec vjeli. Poté, co projeli tunelem, museli hned zastavit a odmlžit okna, aby mohli jet dál. Mezitím, co Jackson čistil čelní sklo, jeho žena Marta se otočila s tím, že vyčistí zadní. Jenže v tu chvíli bez jakéhokoliv zvuku zmizela. Jackson se otočil a vzadu nikdo nebyl. Následným vyšetřováním se také nic nezjistilo. Marta se prostě z ničeho nic vypařila ze světa. Maják na Flanandských ostrovech. Určitě spousta z vás viděla nějaký horor nebo hororovou hru, ve které jste sami a staráte se o maják. Tento příběh je podobný. V prosinci roku 1900 pracovali tři muži na majáku a byli tam proto, aby se starali o jeho fungování. Nicméně potkali špatný osud. Tito tři strážci z ničeho nic zmizeli. Zanedlouho poté měla připlout loď s muži, kteří je měli střídat. Jenže ještě dříve si všimli rybáři, že maják nesvítí, a tak to nahlásili. Muži připluli a divili se, co našli. Veškeré vybavení, osobní věci a jídlo. Maják byl sám o sobě dost mokrý, a tak se mysleli, že je stáhla velká vlna do moře. Jenomže i přes hromadu pátračů, nikdo ze strážců nebyl nalezen. Ztracená letka. Krátce po 2 hodině odpoledne, 5. prosince roku 1945 se vzneslo 5 torpédových letounů Avenger US Navy na rutinní 3-hodinový let. 2 hodiny po startu informoval velitel letu z oblasti Bermudského trojúhelníku, že jeho kompas i ten záložní přestali fungovat a jeho pozice je neznámá. Ostatní letadla hlásila obdobná selhání techniky. Letectvo po nich pátralo, ale nic nebylo nalezeno. Jediné, co po nich zbylo, byla zvuková stopa jednoho z pilotů, ve které bylo slyšet: nevím, kde jsem! Ztratil jsem asi kurz, je tu hrozné počasí! A potom rádio umlklo. Díky tomuto, ale i dalším případům zmizení letadel a lodí, vznikl fenomén zvaný Bermudský trojúhelník. Záhadné ztracení armády. Ukážeme si ještě bonusový příběh.
Roku 524 před naším letopočtem se v Egyptě ztratila 50-tisícová armáda perského krále Kambise II. Prý nikdy nebyla poražena, protože se do boje nikdy nedostala. Ani po 2500 letech se nedokázalo najít vybavení, kosti vojáků a zvířat. Tak si to vemte. To je, jak kdyby dneska na nějakém festiáku zmizelo 50 tisíc lidí. Jen tak. Já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video. Uvidíme se zase příště. Dávejte na sebe pozor.